Ahoj. Tady budeme natáčet. Jak hrajeme, zastavíme Fortnite, jdeme. On tady něco odpovídat. A jsi už v té aréně? Jo, jsi co? Jsi tady? Tak tady ubírám HPka, že? Aj! Do háje. Ty vyhráváš. Ne. No tak tady to. Mě pění z uší. Jaj. Tchu. Ha, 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 ha. Ty mě nezabiješ. No tak počkej si. Takže ho nezapojím. Počkej. Já se půjdu jenom pro pití, jo? Jo. A já se něco jdu udělat. Prosím tě, neútoč. Nepůjdu. Ne. Ty jsi pořád s těmi ve domečku? A kdyby se chtěli vědět, jak se ta hra jmenuje, no tak je to Switch 2 versus PS5 Pro hvězdička Red versus Blue. To je propojené se s tím. Jo? Jo, už tu jsem. Kdy jsi? Tam domečku. Ale já nemůžu do toho domečku. Mám to zkusit? Zkusím ti jít do domečku, takže se neboj. Ubíjá mi to. Já jsem říkal do mého domečku jako tam. Tam je můj tak. A. Jestli mě chceš zabít, no tak si pojď pro mě. Já.
Ha, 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 ha. Já tu mám něco free. Všechno tam máš free. Srdce. Ale jakože tady nahoře mám nějaké to balíček. Balíček? Jo. Kde ti dává ty prašulky? Jako ne, hele, já tu mám nahoře nějaký gift, takový dáreček. No mi to tu ukazuje, že mám všechno offline. Jakoby ne všechno, ale něco. Aha. Ne, tady to ještě vyšel.